Takový král, vítejte u dalšího videa na hru Five Nights at Freddy's 4. Vezmeme se to. Už to chci mít za sebou. Minule jsem se posral, jak mi přeběhl do pokojíčku a trošku mi tam rejpnul, no. Nedá se. Vy nikdy nevíte, co se dá dělat prostě proti těm animatronikům. Dělej, běž. Mám němej tablet. Už tam byl jeden, hajzl. Hlavně jak tu všichni dupají, jak úplně utíkají. Ale nikdo tu není, kromě tady pana Zajíčka. Neslyšel jsem žádný dýchání, abych se přiznal. Jestli jo, napište mi to do komentářů. Dneska jsem trošičku chorý. Měl jsem teplotku. Hořím úplně. Já v tom skle něco vidím. Vy asi ne. To je škoda. Dobrý, někdo tu není lidi. Ještě to někdo není. Už tam byl zajíček. Zajíček, potvozíček. Dobrý. Zajíček je za dveřmi, úplně to vidí. Ani. Dobrý. To mě zajímá, oni tady úplně takhle dupají, úplně takovou silou a prostě nikdo tu není. Dobrý. Já se otáčet nebudu. Sakra. Už to byly 3. Dobrý. Daří se, jsou 2 hodiny. Dobrý, já už tam byla někdo. Musíme ochraňovat tohohle plišáka. Dobrý. Já myslím, že skříně, tam vůbec nekoukám. No, jsem si toho jen tak všiml, že se vůbec otevřel ještě. Nekupujte si takovýhle skříně, může se tam někdo objevit, někdo zlej.
Dobrý šuplič. Já dýchání neslyším. Musela se pohla ta skříň, rychle. Z tohle vždycky dostanu ten šok. Ještě jednou. Ještě jak jsem tam viděl toho blíšáka, tak prej to dává jenom nějaký náskok, nebo... Really? Mě krešla hra v ten moment, když mě chtěl někdo vystrašit. Yes! Tak se to musí lidi. Tak se musí hrát. Takhle se musí hrát FNAFko. Varování, v této hře se nachází moc jumpscare. Velmi zajímavé. Zavři tam ty dveře, co říkám, ty pozor na mě. Tak jo, pardon, brácha. Ty! Kurňa, abych s tímhle klukem měl ještě taky starosti, že jo? Držu mu. To je to nejdůležitější, že vždycky mi to jde vždycky, když jsem v off-screenu, prostě když nenatáčím a když natáčím, tak to úplně prostě nejde. Čím to je? Zajíček tam byl. Já to střihnu a ve 3. hodině se vidíme. Čuráku. Tak jo, jsem konečně zpátky, asi tak po 2 hodinách. A ne, pardon. Tak jo, vrhneme se to. Dám to do 3. hodiny. Ty pičo. Já nevím, proč se vždycky leknou. Co to je tohle? Co to bylo, ty kretiny? To byl nějaký dort. To měl svíčku na hlavě ještě. Jsem to pod mě, je trošku svítí z toho okna, ale to nás nezajímá. Prostě ještě není taková noc. Se to nechce. Mně se fakt do toho už nechce. Tak, až budeme v 5. hodině, tak. Tak jo. Rozhodl jsem se, že to nebudu dělat v offscreenu, ale abych vám to ukázal. Takže já nevím, co furt dělám za to klubu.